A zdar, Jardo. Ahoj. Matěj, ty kluku. Maria. Ahoj. Kam jdeš? No ahoj. Já ani jdeme. No nazdar. Ahoj. No Matýsku, ne? To je vedro. Ježiši, Mate, spadaj si. U ní, počkej. Já jdu spát. Musím nic už taky máme. Dneska to zdržete. Ježíš Maria, ahoj. Já se nezdržovala, děti zdržovaly. Já to se stojí v době. Na nějaký hlas, tím opatrně jako. Myslíš? Ty, to jsou tvoje? Jo. Si běžte s těma lyžema od sebe a pojďte na vlek. Můžeš mi říct, co tam děláš? Vypadni do toho baráku. Matěj, stůj. Renča, máš si zubky? Je přemažu, veď, ale... Dodrží ještě na les! Normálně na to, normálně na zadek, asi sto pozadku. Že prostě to přesně neumíte, vy? Hele, jděte na stranu, hele, to... Hele, tady to napravo ještě, napravo. A tam jsem zase předjíždět. Kluci, jo?
Luční boudy. Počkej, do luční boudy nebo do hory? Do luční hory. Do luční hory. Tak zdravej, kde zůstal to máš? Jo. Tatínku, táto, já potřebuji taky a mám žízeň. Můžu, no. Můžu přijít.
Jak daleko jsou ostatní za tebou? Daleko, široko by se šli vlastně podívat na cestu, ne? No jo, tak to jste viděli. Ne, Takhle mělo být včera. Musíš to tomu taky? Do kraje. Ale... Jsem frajer tady a teď jsem
Tomáši. Pojď, ty koukejte, tady bude sranda. Byl vidět ten děs v očí? Jo. Co
Běžte. Hele, my ty fotky pak oficiálně dáváme do Atomu. Tam dopředu. Tam třeba. Ale už ticho. Já už ticho. To je fotka. On to pak jak nasi... Dobrý už. Já jdou skončit. Dobrý, každý ksik. Takže nechci koukat, víš. Přestaň. Ale zbuď veláš.